Posloucháte Halo, tady Impulzovi, krásné dobré ráno, teď s náma ve studiu je muž, který mu říkám pořád mimo off-air, mu říkám Péťa, už jede, už tě neslyší. A Péťa mluví a mluví a mluví, tak abych řekl, který Petr. Do povědomí televizních diváků se dostal Petr Havlíček, hlavně díky pořadu Jste to, co víte. V současné době natáčí pořady pro internetovou televizi. Petr je jedním z předních výživových poradců v České republice a pomáhá lidem se zdravým životním stylem, hubnutím a jídelníčkem. Tak já si tě vyzkouším, dlouhá léta jsme se neviděli, během covidu vůbec ne. Jestli se změnily tvoje preference, prosím o krátké reakce. Hamburger s hranolkama nebo svíčková se šesti? Svíčková se šesti. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dieta z časopisu nebo jídelníček sestavený na míru? Ani jedno. Přerušovaný půst, ano nebo ne? Ano. Jaká jsou tři jídla, kterými hřešíš? Čokoláda, ale to asi není jídlo. Já vlastně nevím. Ta svíčková, ne? Já nehřeším. Svíčková totiž, není hřích. Ano. Dobře. Ale bacha, to je totiž špatně položená otázka. Prosím, to není hřích, to je odměna. Jaká jsou tři jídla, kterýma se odměňuješ? No tím, na co mám zrovna momentálně chuť. Já odpovím za tebe. Čokoláda, ano. Čokoláda. Ano. Okej, okay, pořádku. Tak. Co nám o Petru Havlíčkovi umí říct Google, když zadáte jeho jméno do vyhledávače? Petře, tebe údajně sprostě využili v nějaké nepravdivé reklamě. Co je na tom pravdy? Našel jsem na Blesku článek. Je to pravda a už to v podstatě trvá poměrně dlouhou dobu. Ono už to začalo na konci roku 2019. No. A ve své podstatě s přestávkami trvá do dneška, že se objevuje na internetu s různými tituly. To asi nejlepší bylo, že jsem MUDr., ředitel Zeměkoule a šéf nějakých jako výzkumných institutů zdravotních, které samozřejmě nikdy neexistovaly. Ale dokonce jsem i mi vytvořili i nové webové stránky v jednu chvíli. A všechno to bylo v podstatě určeno k prodeji nějakých produktů na hubnutí samozřejmě. S tím, že já jsem se ze začátku snažil bránit, takže policie, ČZPI, Česká obchodní inspekce a v podstatě všichni mě s tím jakoby poslali do háje, že to je neřešitelné, že policie mi dokonce řekla, že se nejedná ani o přečin. Takže tě úplně sfejkovali celýho, jo? Jo. A jako nám chodila celá řada dotazů na to téma, jak se to užívá a kde se to dá ještě jinde koupit a tak dále. Pojďme od toho. Napadlo mě, mají tyhle ty produkty vůbec nějaké účinky na lidský organismus? Já si myslím, že nemají. Kdyby měli, tak to nemusím přece prodávat tímhle způsobem. Když si dneska kliknu na Instagram nebo Facebook, tak tam vidíme spoustu výživových poradců, odborníků, kteří zaručeně sestaví dokonalý jídelníček a já budu za 4 měsíce ten nejkrásnější chlap na světě. Nebo Moni to samý, že jo, taky to vidí na Instagramu. Moni bude žena, ano. Ano, přesně tak, ano. Jak jako like poznám dobrého výživového poradce? Já se obávám, že to je dneska jako velmi složité. Jako dneska je vůbec složité v dnešní době poznat odborníka, protože odborníky mnohdy tvoří média. A není to o tom, jestli ten člověk je skutečně odborník a nebo je šarlatán. Takže já si spíš myslím, že dneska je to o... Že nejde ani vycházet z internetových diskuzí, protože i ty jsou mnohdy fejkované a jsou vytvářené na míru tomu konkrétnímu člověku tak, jak chce. To znamená, z mého pohledu nejlepší je prostě osobní zkušenost a osobní doporučení. Ano, když už jsem klikal do toho Google, tak se tam dá taky najít spousta recenzí a doporučení a tak dále na kvalitní lidi. To taky člověk může udělat, že jo? Když se zeptá Google, protože dneska se ptáme Google úplně na všechno. Ano, Google ví vše a do budoucna bude vědět ještě víc. Dobře. Musím se tě zeptat, jestli máš nějakou profesní deformaci, třeba jako výživový poradce, jestli se koukáš lidem v obchodech do košíku. Tak, tohle je jedna z věcí, která mě, jako to byla profesní deformace, když jsem si říkal, když jsem ty lidi viděl, že a teď ještě jsem viděl, co mají v tom košíku a teď mi bylo strašně líto těch dětí, že, který se tam placatili, protože všichni byli stejní jak přes kopírák a odpovídali tomu nákupu v tom košíku, ale oni existují ty dovážkové služby a já už nemusím chodit nakupovat, takže to je... Takže jedna z věcí takových, která mě rozhazovala, mi zmizela ze života, ale samozřejmě to mám u svých dětí a mám to všude, takže jako já mám svoji práci rád. Petře, ty máš tři děti, jaký mají vztah k jídlu? Péruješ je, co se týče stravování? Tak Lucce, ty je nejstarší, té bude v neděli 17, tak tam už se to moc pérovat nedá, ale ty dva mladší, ano, Matějovi je 5 a
tomu bude za týden 5 a Toničce jsou teď 2,5. Takže se nepohybují v takovém tom prostředí. Já si vzpomínám, vyrůstal jsem tom. A nechceš ještě přidat? Ne. A dej si. A ty jsi tak hubenej, vypadáš hladově. Ne. Rozhodně ne. Já si myslím, že toho jídla je všude kolem dost, takže není potřeba těm dětem to ládovat ještě víc. Já se snažím spíš, aby tady byly nějaká pravidla. Máme oběd. Budeš jíst, už nejíš, tak ty nemáš hlad, nechceš dobře další jídlo, bude svačina nebo večeře. Takže nic takového, on nespapal v oběd chudinka, aby náhodou neumřel, tak mu dáme něco jiného, neexistuje. Přísný otec se třemi dětmi a vím, že tvá dcera hrála na Australian Open, jak se umístila? Na Australian Open to úplně nedopadlo, že tam měla i takovou jako poměrně složitou covidovou situaci, jako psychicky dost náročnou z mého pohledu. Ale pak odletěla na turnaj do Brazílie a Ekvádoru. Myslím, že se vracela zrovna teď nedávno. A mě ten čas trošičku splývá, jako ta střídavá péče s těma dětma, jak to lítá, takže jako nevnímám úplně moc. No říkal jsem to, otec od tří dětí, no. Ano. Tak pokračuj. Ano. Takže tam zahrála velmi dobře, takže se posunula mezi juniorkami na světě na 13. místo, takže to je jako fajn. Teďka posloucháme pyšného tátu a blahopřejeme a gratulujeme. Jsi pyšný otec mimochodem? Na všechny tři své děti, ano. Mám, samozřejmě, jako každý otec, mám nejlepší děti na světě. Petře, přece jenom před lety jsme natáčeli tady pro Impuls jednu rubriku, známe se docela dobře, dovol mi osobní otázku. Ano. Ve vztazích si ale nikdy štěstí moc neměl, čím to je? Jeden můj kamarád říkal, že mám velmi špatnou personální politiku. Dal to už nerozvedeš? Stačí to, Moniko? Že to stačí asi. Já si prostě myslím, že to říká všechno, no. Mě to jako mužskýho zajímá víc, ale když teda jako Monika říká, že... Nedopadlo to prostě, nedopadlo to. Takže bude do třetice a to bude do třetice všeho dobrého. Okay. Petře, během covidu jsme se trošku zakulatili. Máš recept na to, jak se můžeme dostat na svou standardní váhu? Kdybych měl ten klasický recept, který bych jako vypustil do éteru, já myslím, že bych byl strašný milionář. Jo? No jasně, jo. Protože každý, kdo přijde s nějakou radou, která je zaručená, dokonalá a povede se hlavně, tak to bývá po zásluze finančně oceněno mnohdy, že? Ale to je v podstatě o tom zamyslet se nad tím, proč vlastně v době, kdy celá řada z nás měla obrovskou šanci se nad sebou trošku zamyslet a začít se sebou trošku lépe pracovat, protože já poslouchám u lidí, jak jim to vlastně vyhovovalo, home office, že čas si mohli organizovat podle sebe. A přesto to dopadlo hůř, než jak jsme si všichni mysleli, protože těch lidí s nadváhou, obezitou, když se budeme bavit jenom o tomto, tak před covidem bylo něco lehce přes 50%, ale v roce 2020 nebo 2021 už se psalo o 66%. Lidi byli vystresovaní, chodili k lednici. Ano, to je přesně ono. Přesně tak, to znamená, je to tak, jak se bavíme vždycky spolu, když spolu jsme, vždycky jednou za čas, tak je to především a primárně je to ta hlava, je to filozofie, je to hodnotový systém a uvědomit si, mně se v této souvislosti líbí to slovo sebevědomí, ale rozdělené s pomlčkou sebe, pomlčka vědomí. To znamená, ve chvíli, kdy začínám si být vědom sám sebe, toho, co chci, co potřebuji, co potřebuje můj organismus, no tak v ten moment začínám ty věci dělat přece o něco lépe, protože celá řada z nás lidí prostě v tomto podlehla tomu stresu, těm úzkostným stavům a dalším jako nepříjemným náladám. Dokonce jsem někde četl, že vlastně většina myšlenek, kterou máme, že zhruba 70% myšlenek, které denně máme, jsou myšlenky negativní. Jo. No a to jídlo je prostě jeden z takových těch uklidňovačů. Uklidňující, přesně. A nemáme ani náladu se hýbat a tak. Hele, spousta kamarádů a známých okolo mě začalo během pandemie držet přerušovaný půst. Je hladovění zdravé pro organismus? Přerušovaný půst, teď je otázka, o čem se bavíme, jestli to je klasicky přerušovaný půst, kdy třeba mám 24-hodinové okno, kdy nejím 36-hodinové, nebo nejím několik dní, nebo je to půst, kdy vyloučím určité typy potravin, a nebo je to takové to časově omezené jezení. To no znamená, to, pojďme se bavit o tom časově omezeném. Časově omezené. To jsem držela, tak teď o tom chci něco vědět. Time restricted, ano. No. Já si myslím, že to je něco, co má opravdu hluboký smysl. Protože i ty studie, které k tomu jsou, a není to jenom primárně hubnutí, ale je to třeba i stabilizace hladiny krevního cukru, nebo respektive zlepšení inzulínové rezistence, normalizace hladiny cholesterolu a tuků v krvi, tak ten time release, nebo to časově omezené jezení je, nebo time restricted eating je vlastně
jednou z takových těch poměrně příjemných cest, ale nemůžeme se na to koukat jako jenom na něco, co nás v podstatě zhubne. Dobře, příklad: Monika vstane, chodí na pátou do rádia, vstane ve 4, že jo, a jí třeba až 6:30, je to v pořádku? Já si myslím, že to je naprosto v pořádku, protože ono zaprvé není úplně v pořádku stávat v tuto denní domu, pokud někdo není striktní. No tak někdo vysílat musí, ano, já to chápu, já to jako naprosto chápu, ale je to v podstatě o tom, že v tento moment, když se podívám, že existují skutečně nějaké biologické hodiny, což je dneska prokázáno, že vlastně každý orgán, každá buňka má nějaký časovač, nějaké hodiny, tak jako ale ve 4 hodiny ráno prostě organismus není připraven na to, aby jedl. Takže potřebuje jíst až o něco později, kdy to je pro něj přirozené, to znamená, my potřebujeme sledovat i ten svůj přirozený biorytmus. To je třeba to, proč sovy ráno, když stávají brzy, tak nemají náladu jíst a mají náladu si dát až třeba v 10 hodin a teď z té snídaně jim je špatně. Že? A tak je to složitý. Je to složitější. Hele, když bych tomu měl dát headline teďka, tak řeknu, buďte sova. OK, teď už jenom velmi krátce dotazy našich posluchačů. Změnily se stravovací návyky Čechů za poslední dobu? Jsou lepší nebo horší? Já si myslím, že vzhledem k tomu, že řešíme stále horší a horší situaci, ať už je to z hlediska váhy nebo z hlediska zdravotního stavu, no tak asi k horšímu spíš. Co dnes najdeme nejčastěji v ledničkách Čechů? Je to Vysočina? Já to vůbec netuším, protože už jsem dlouho nikomu do jiné než do své lednice nelezl. Jaký je nejmodernější trend ve stravování? Já si myslím, že pořád přetrvává ketogenní dieta jako jedna z nejvyhledávanějších, nebo respektive, když si to zadá člověk do vyhledávače, tak asi tam je nejvíce odkazů, ale pak jsou to samozřejmě všechny ty časově omezené jezení nebo přerušované půsty, pořád je tam paleostrava, ale samozřejmě pořád to nejrozšířenější řešení nadváhy a obezity a těch zaručených receptů, jak toho dosáhnout, pokud možno, tak aby to vůbec nebolelo, abych se nemusel hýbat, abych nemusel přemýšlet, abych nemusel řešit celou řadu dalších věcí. Buďte sova a hýbejte se, vzkazuje vám Petr Havlíček a doufám, že se brzy zase uvidíme. Krásný víkend a pozdravuj doma všechny děti. Naslyšeno. Děkuju a zdravím posluchače a moc děkuju za pozvání.